der heimliche Heiligen Blutmittag. Das Rukavice. Pro tyhle ty výhledy jsme se měli hodinu a půl. Heringen byl tu pod Losglocknem, tamhle máme nejvyšší horu Rakouska. 3798, asi tak. Renatka by to dneska užila. Úplně nádhera, dneska slunečno, sice minus 18, takže jsme nabalení jak simuláci, ale paráda. Sjezdovky úplně parádně upravené, jsou tady lehké modrá, červené, je to trošku prudší ty modré než obvykle, ale jako paráda, můžete sjet až tady z vršku z 2000, myslím, že 800 až dolů do Thálu, až do městečka Heringenblut. Je to takové na jednodenní lyžovačku, na celý týden to není, ale na jednodenní lyžovačku paráda. Za ty výhledy to stojí. Motorkáři určitě ví, když jezdí tamhle momentálně zasněženou 4 metrama sněhu cestu Glossglockner Alpenstraße. Tamhle je tunel a restaurace vzadu, kterým vždycky projíždějí. A my jsme na podzim taky podnikli tohle super cestu přes Glossglockner Alpenstraße a tamhle jsme pod Glossglocknerem za tom údolí spali. Bylo úžasné, takže doporučujeme jak na jaře, teda od května, tak v létě, tak na podzim, tak v zimě. Je to neuvěřitelné, je to fakt celá ta cesta zasněžená. Už se těšíme, až ji budou odklízet na jaře a vytvoří se zase ty 4-metrové tunely, kterými budete moct na jaře motorkama nebo autama projíždět. Tak mi jdem lyžovat, tak se mějte krásně. Ahoj.
Thank you.
Tak a semka jsme dorazili. Tamhle jsme předtím lyžovali na té druhé straně a teď jsme touhle horou projeli sem. Trvalo to 7 minut, nečekali jsme, že to bude tak rychlý. A abyste věděli, zpátky musíte taky tímhle, jinak se odsud nedostanete. Tak tady pojedeme 4-sedačkou nahoru. Sice se dostaneme letos jenom do půlky kopce, ale i tak do 2500. Jinak vršek je 2904, myslím. A tady jsme v 1800. V tunelku byli. Nacházíme se na druhé části Hlingenblut v Losglockner. Do třetí se bohužel nedostaneme, ta je zavřena, ale tady jsme projeli tunelem. Tamhle jsme předtím nahoře za tou hranou lyžovali. Tady je oficiálně freeridová zóna, která ale jako momentálně není moc freeridová. Je to odfoukaný. A tady přecházíme na druhou freeridovou zónu. No, mají to tady krásný udělaný pro ty freeridáky. Ale i ty jako sjezdovky jsou boží. Jsou krásně široké, mají super sklon, paráda. Zatím si to teda užíváme moc. Že? Ano, prosím. Škoda, že se nedostaneme až do těch 2900. Aspoň 2,5. Dneska je taková jemná krusta na tom sněhu, asi 3 cm. A pod tím je měkký sníh, tak je to takové trošičku těžší. Těžší v tom zatočit. Zatočím. Tady možná bude trošičku jiný. Mm. Teď se tady to vypadá stejně, ale možná nahoře trošičku ještě uvidíme. Wow, to je krásný masiv. Člověk by řekl, že tady je málo sjezdovek, málo kilometrů, ale jako fakt si to užijete. Jsou dlouhý, trvá to i 12 minut dolů. Nám?